Umíš si představit, že by došlo na odvolání Thiauna? To se asi klidně stát může a bylo by to asi dost překvapivý, vzhledem k tomu, jaký byly třeba taky zase sázkový kurzy na to, kdo a jak bude první vyhozený. Mají těžký los, to je pravda. Po pokálu pojedou do Paderbornu, pak mají doma Karlsruhe a pak je tedy reprezentační pauza. A já si úplně nejsem jistý, jestli se z těch zápasů dají udělat v tom současném rozpoložení 4 body. Jo. Samozřejmě ta situace se mění každým okamžikem. Paderborn je taková trošku neznámá po konci Kvasňoka, ale tohle nebudou lehký zápasy a ten los je teoreticky vzato jako jeden z těch nejtěžších, který asi Düsseldorf mohl dostat i vzhledem k tomu, že Hannover a Bielefeld, teda jejich první dva soupeři, byli absolutně nečitelný před touhle sezónou. To jsme se taky bavili, že prostě od Hannoveru nevíme, co očekávat, v podstatě nikdo to nevěděl, podle mě možná ani oni sami jako nevědí, co teďka s nima děje, jak to, že mají tak úspěšný vstup, ale k tomu se ještě dostaneme. No a Bielefeld u těch nováčků to má vždycky hrozně zrádný, když ten tým zůstane pospolu, je furt v laufu i vzhledem k tomu, co Arminie dokázala v minulém vydání DFB pokálu. V tomhle ohledu si myslím, že Fortuna to neměla vůbec jednoduchý a ještě to nebude mít jednoduchý.